co bude? Milo, co nepřiš mi do toho. Hej, hej, pičo. Nebudem tady dělat zoo. Zo, Spider-Man je součástí celého Marvel Universe. No tak to je. Super, takže budeme chodit na Marvel filmy. Nebo Spider-Man. Tak Spider-Man se může objevit vždycky v každém filmu. A když umře, tak to bude velký špatný. No, to budeš brečet zase ty, co? Jo. Já brečel na Ironmana, ty budeš brečet na Spider-Mana. Hej, dej mi trošku peřiny. Kurva drát. Nechci žádný rádio. Tak jeden. Je to tak, to my si dáme na zoba. Proto jsem dělal, že nespívej. Má videa, jo, živé vysílání. Ready to play. Ready to play. Pane bože, já mluvím hrozně. Tak já to chci... Já to chci už dělnou. Ty vole! Magore! Modravé dáli se lesně.
Fakt? Mě musí zabít? Jasně, mission failed. Já jsem zhebnul. Super chopper. Úžasný. Fuhá. Chceme restartovat všichni, žádný continue. Když dá někdo z vás continue, tak vás vlastnoručně uškrtím. Jako fakt. Doufám jedinej. Expedite. No, nějaký expedite se hemnul. Skvěle. Kurva drát, vole. Tady, sdílet. Instagram. Robil. Nerobil. Nezarobil. Mňau. No, tak ale to je pod psa. Tohle je hodně na číču, myslím. Thank you.
si debil, máme je zabít. Proti směru, chytrý. Okej, ale kdybych já viděl jak ty, tak jim nedávno budeme teda vyřídit. No teď můžeš streamu, jenom se podívá na YouTube. To vadí. Můžeš kouknout na toto. Napíš, že jestli jich je tam více než 27, tak ať všichni hnedka na chvilku zapnou stream. Na to zapnou YouTube a podívaj se na stream. Koukněte se na stream. Napíš, ať se koukneme na stream. Jo. To je normální. Co to můžeme tak padlo, bo vás šikolný. Tohle ne, miláčky. Tohle máme problém zvládnout my, co to jako hrajeme. Dej ten poslední chuj. Kluci, že někdo z vás má a holko má RPGčka. Že bez RPGček tohle nedáme. No to dali bysme to, ale to hodně těžké. No já všechno ty 4 minuty. Posibili.
Padni někdo. No ty seš teda řidič. Šikovnej! Doufám, že nikdo nedal continue a že nás to teď nekyklo. Mrznou mi nožičky. Otvírám, miláčku, jo? Jasně, že to dali kicknout. Všichni teď jsou ve stůl e-girl, a nevím proč. Co je e-girl? Aha, takže bitch. A jako i normálně, že to může být takhle, ale prostě víš co. Prostě je to takový divný styl, no. Nevím, mají to tady všichni a to jako jako. Já mám třeba zkus. Prosím tě, bav se normálně, miláčku, je to v živém vysílání a bude to mít záznam na YouTube. Veřejnej. No, já to mazat nebudu. Já potřebuji mít videa, aby se to rozjela stavěla. Nějaký anální kolík. Anální skromně. Už pro tebe.
teď jsem nechtěla, ať se nějak mění. Mě miluješ takovýho, jaký jsem. Nebo snad už mě nemiluješ? Jak co jinýho ti zbývá, to je celkem hnusný. Však teďka streamuju po několika dnech? Blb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 l
A to není hned. No to hned, přišli jsme teď hned za ne, hned jsem si dal prášek. Jo, protože bolá hlava, potom jsem si to šel zapnout. A hned jsem si sundal taky boty. Já myslím, že jsi dělal jako něco normálního, než jako takový obvyklý věci, víš? To jsem si šel uvařit polívku. No vyslíkl jsem se. Takže tady na streamu bude nahej, jo? Nahej, ne. Když měla vidět, když ho máš v puse, ne? Jasně. Dělat joke. Aha, jo, vtipný. I kdyby se na to koukla tvoje mamka nebo taťka, ne? Je to trapné, Jirko, je to trapné. No ačko, dej si nějaký, dokud ještě jsou. Víš, to mi dej. Kram. Jsou dobrý teda. Jsou. Ale slevy. A? Teď tam někdo omylem zabloudil. Konečně. Dobrá flaška. To je napítí, ne? To tam musí všechno vidět pod tou vodou. Pořídíme to? Ne. Mě nenakrmíš? Tak a teď jsi živ sama, já jdu hrát. Děláš si prdel. Jako fakt, pánové, quit.
co bych chtěla. No. Vlastně. Masážní banán. He? To fakt je, to masážní banán, ty se nemasáš. Zad. No je to ve tvaru, že si to můžeš strčit tady do číče, ne? Ne, ale to, je to taková sranda mít, že má masážní banán. To nemá, jen tak to nemá. No. Jak tomu říkat, aby to bylo family friendly? Masážní banán. Jak se tomu říká ve skutečnosti? Dildo ve tvaru banánu. Kdyby to tak aspoň hrálo normálně dneska. Celkem na piču. Žádní dobří hráči. Furt to opouštěj, anebo... Nebo tam najíždí jak retardéři. Tak jo. No jasně, teď ještě, abych se netrefil, ne? Abych byl celý já prostě v wrong hole. Tak enter. Kadem těm gangstrům naklepat prdel. No, tak a šup. A jedem. No, tak šup. Hoď se tam nějaký poslední. No, výborně. A jedem. Play, play, play. Šup, šup, šup. Ať nestihne nikdo zdrhnout. Tak. Už to bude? Tak. Můj oblíbený skin a jdem. S tebou už jsem hrál. S tebou taky. Ale s tebou ještě ne. Ne. Tak. Pánové, co kdybyste hodili ready? Ha? Dej si ty. Šup. Nenačítá. Jsem na stopu na netu, si pozdravíte tu a nenačítá. Někdo musíte jít, pánové, taky z druhé strany. Tak jdem na to pak dýmským prdel. Doufám, že zaparkuju nějak lidsky, aby se to dalo nějak uhrát. Ne, tebe zabíjet nebudu. Budu si to šetřit na dělnici. Well done. Chcete pro mě dojet?
A pokud možno mě nesrazit, já dělám, co můžu, ale řídíš jak ponocnej. Proč řídí ten nejneschopnější z nás? Jo. Miláčku, že to se neděje na ten stůl? Ale na to nemá výběrný dopad. Tak hrajem. Kurde. Na zabití tohleto. Ach jo. Je to asi chce, aby to musím zabít. Co, aha. Dovolením. Jo, aha, ty budeš hrát za mě. No tak hraj, ale pokus se, no, stejně jsem hebnul. Tak do toho spadnu. To je jediné, co jsem udělala. To ještě zvládnu. To ještě zvládám, jo? To ještě jak dávám. No já vím, díky, díky, díky. A zamíří taky můj. Ježišmarja, bože můj. A střelej, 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 střelej. Ještě se mi někdo udělá, nebo vám. Podívej se, kdo mi píše. Tačka můj. Co píše? Co píše? To chci do retro klubu, počkej. To se, nevím. Jestli ještě... Miláčku, otevři si tu flašku, já to doliju. Jo, jdu do retro klubu. Miláčku, otevři si tu flašku, já to rozpůlím ještě nějak. Oni jsou do retro klubu, hej, tam bych taky mohli zajít. Tam budou dobré písničky aspoň, nějaký retro. Mohli. Ježíš, čau. Kdo je tam? Je, ahoj, jde tam. Dělej, nalij mi to. Liu, liu. Dej mi pitíčko, dej mi moji... Ožralo. Pepsinku. Hej. Gonna kill two bitches for hašlerky. Jo, hašlerky! Hašlerky is life, ale už moc nejde. Už to není tak aktuální. Už je to trošku no. Dávno, no. To jsem byla hašlerková. Dropsíková. No teď nejsiš dropsíková, teď jsi KFCčková. No, takže já jdu teď 24, že? No. KFCčko žereme furt. Pořád kuře, a já už za chvilku budu se vzkazat. Kuře! Já teď nějaký peníze mám, ale za chvilku zase jedný nebudu. To je hálí. Jaj, miláčik, tak ale je to pesko, no bráky, ne tvoje, vole. Já mám větší právo než ty. Já ti tam pak dám nějakou jednoduchou misi, kterou zvládneš. Já to
Ne, pardon, ale s touhle misí mám problém aj já. Do prdele. Pardon. Jo, chytl jsem. Protože jsou to kreténi. A vždycky mě... No, chcípli jsme dva, nechcípli jeden. Ach jo. Ach jo. Víš, co bylo... No, ne, vlastně ne. Vlastně ne, nebylo to lepší. Dobrý, nic dobrý. Ne, co by bylo lepší? Nic nebylo lepší. No, tak to restartněte. Hej, ale... Já vůbec nevím, co mám třeba dělat já, když streamuješ, mě nikdo nepíší, já nemám ani kamarády, takže já nevím, já si můžu psát, že s mým tatou přes tvůj profil. To už je potom smutné. Počkej, já psala, že chci jít do retro klubu, jedá, že to nedá, přijďte zvu. Hej, tata nás zve, Jirko, jde. Do retro klubu, já nevím. Ježišimaria, celé. Nazdar, Luke! Ano, Luky, co seš? Teď? Je tady může. On je za neprázdný. Streamuju. Ale jo, za chvilku přijdem. Je kolečko na pizzu. Kolečko na pizzu, co jdeme? Mám to korona, já se jde. A nebo to na chvilku přerušíme, ten stream. Ahoj dá lidi, tak já se s váma prozatím loučím, no, předávám, tady, no. Předávám tady žezlo svojí přítelkyni a uvidíte, jak umí hrát ona. Ne, ne, miláčku, já neumím hrát. Počkej, ty ovladač, co to je? Dopič! Kurva, já, co mám dělat, já nevím, absolutně nevím. Hej, já nevím, a kam? Aha, wow, co jsi? Já se snažím, ale to je strašně blbý, když říkám to hezky, já jsem zvykla na kompa. Hej, nesměj se, Vojtichu. Písa, nesměj. Tak moje gamerské doby už jsou dávno pryč, ty víš, že já byla gamer spíš před... Ne, neplatí, že mi na to těmi lidi na srdci. Neplatí! Zase někdo to, umřel. Prosím tě, co nejvíc to sdílej, ať ne. Tam máme aspoň 30 lidí, jo? Ne, žádná sáska nebude platit. Zvedlou jsme si dali takovou sásku. Ne. Když se dostane 30 lidí, tak ti pak prozradím jakou. Ne! Ty hova do jedno. A podle toho, jak slyšíš, že Vendulka odmítá, ne. Tak to bude stát za to. Ne! Jiří, ne. Ruším sásku. První slovo platí, druhý leze z gatí. Ruším sásku. To jich nebude, mají 27 no, jako ode mě, 27, ale... 27, jo? Mají mít 27, ale podle mě to nedá. No, lidi nechci, chlapci, to já... Nebo, počkej, řízení by bylo easy, ale... No, ne, nechci říct. Nechci říct, pravda, já řídit neumím, no. No, bože. V té velké, té... Kde jsou všichni možný kotičkoviny? Co je? Tíž. Vole, pojď dovnitř. Hej, to je čas. To je spoura. Hej, ale nebyl tě sad, nebo na Nutelu, hej, úplně bych si dal Nutelu. Kurňa. Začínám kloučit. Taky mi řekni, že mají nůž, že kolečko na pizzu prostě není. Miláčku, tak se skoč podívat, ztratilo prosím. Ztratilo se v černé díře. Skoč se podívat. A nemusíš zase tím divným tónem na mě. Tak, jsem tu zase na chvíli, a lidi? Hehehe.
ne, oni to lívli. Pane bože. To se mi vůbec nelíbí. Proč to lívujou? A kolečko už Venda našla, takže předávám zpátky Vendu k telefonu, jako ke sluchátku. Lukáš, jenom co to kolečko? Aha, to je Lukáš, já ho zabiju. Co to kolečko? Já ho zabiju, vole. Vole, už jsem ho našla, neboj. Luky, už ti ho nesu. Neboj, Luky, už se nese, už se nese. Hej, Vojto, jestli jsi tam pořád na tom streamu, jestli mě slyšíš, prosím tě, můžeš mi odepsat. Děkuju. Protože jsem napsala velkou novinku. Ale ne, není to tak velká novinka, prostě nějaká blbost. Co udělal právě? Okay. Ježíš! A to je důležitý! To je... Šoš! Musíš to přečíst! Šoš! Kurňa, nemám mobil. Šoš! Oh, nice! Díky. Vidím zobrazeno. Já jsem si koukala na mobil. Proč? Proč si dělal, že neexistuješ? Ach jo. Lukis, ať to donese Jirka, prosím. Že nechci nikam chodit. Mě bolí hlava, já chci být doma v posteli, mezi zima a všechno. Hej, jak to dopadlo? No, jako jsem teď taková blondýnozrská, ale za chvilku to bude červený, takže na chvilku budu mít červený vlasy. Snad ta barva chytne nějak normálně a nebudu to mít nějak extrémně tmavý. Takže snad to bude OK. A naraz. Why not? Hej, jako já jsem si říkala, že bych se vrátila zpět k černým, že jako nevím, jestli mi to zrovna sedí, ale jako... musím něco zkusit. Já nevím, jestli bych měla dělat nějaký mise třeba, ale mi se nechce dělat mise, mi se moc jako záleží jaký, no. Ten smutný pocit, když tento stream sleduje můj bratr a můj kamarád. Prostě žádný lidi skoro. Ej, třetí člověk, ale já se bojím, kdo to sleduje. Jirka má tady mobil. Tak to fakt nevím. S tím sněm se zní celkem dost ničemu. Pravda, ale neřekla bych pitomci, ale... Jako jo, brácha mi kolikrát pije krev, ale jo, mám ho ráda. Možná jenom, mám ho ráda jenom, když mi dává jídlo. Ale víš co, kdyby tě sledoval těch 20 hajzlů, možná by si někdo řekl, ty vole, vypadá fakt chudě, dám jí na rohlík. A donejte ti korunu 50 a máš na rohlík prostě. Hej, já mám rohlík. Nemám ani ty 2 koruny, ale to jsem
Ach jo. Student life, no. Přemýšlím. Nevím, jestli mám jít ukrást nějaký saplis, nebo... So, what's better than resupplying, I hear you ask? Hmm? Resupplying at the same time. Mám takový pocit, že to nebude moc easy. Ale ty bys to hrál přes komp, ne? Protože ono to funguje... Myslím si, že to nefunguje tak, že můžeš hrát s někým, kdo to má na nějaké a jiné zařízení než prostě. To je nějaká první prostě. Kdyby tohle to hrajeme na PS-ku právě, že? Takže tohle moc nehraju, tohle hraje spíš jako Jiřin. Já to moc tak nemám. Protože vlastně on není mu prostor, že by mi to dal do ruk. On to pořád chce ovo nahrát. Takže já to skoro ani nemohu hrát. A je mi to celkem jedno, jak říkám, moje dýmařské doby už jsou dávno pryč a já už jsem ráda, že vím aspoň trošku, jak tohle se to ovládá. Mm-hmm.
hrozně těším se, až ten sníh nejde tam, protože mi to jako hrozně. Musím být strašně potravný. Takže by mě ujel na druhou stranu, to bylo fakt špatný. Všude to je hrozný. Oni to vyvnuli všichni asi, já nevím, on se prostě vyjel z toho. Tak jsem šla na svoji firmu a kraju ty materiály. Materiály, ano, materiály. Asi jo, nevím. Nebyl žádný. Co, jaký hraní? Já nechci si najít, já nemám hlad. Dej si dát pizzu. Je fakt výborná. Aspoň bych ochutná. Jirko, zase... Nelubil jsem to. No, zase mrdíš jak vyzerý. Nech toho! Tak se bych nevyslal. Kurňa, Jiří. Já znovu z tebe nervy. Já tebe taky. Pohádáme se s tím. Ne. Pardon, teď jsem měla mraz po zádech a totálně nevím z těho. Rebelové. Počkej, já to bude čemu poškrabrna.
krátka. Počkej. Já jsem fakt idiot. No to protože jsem to neprázdněná škrabáním obličeje, místo toho, abych reagovala, kam mám jet. Máš celkem špinavý auto? A proč to prosím tě Lukáš nemůže přinést sem? Jeden kousek. Tak jo, tak je to. Tam jít jenom, víš? Já to budu nefunkuju. Myslím na tebe kašlu, Jirko. Takže sásku se jim nevyhráš. Nevyhraješ. No tak. Au. Zase mě zasvědí, to je hrozný. Nesnáším to. Nesnáším, když dělám něco a mě něco nesvědí. Ouško, konečně něco můžu podrvat za ouškem. Já teď cítím jak kitty. I'm a cat. Check me out, I'm a cat. That's what we were looking for. LJT over. Hej, když jsem teďka dala, máš tady už jako 24... Don't say anything. No, Lostře, nechcu tě. Tak to delivní. Hoď deliver. No, delivní si to sám. Tak mi dej. Tohle. Přenechám ti sluchátko, ty. Tak. Kurňa, každý na to kašle, jo. No, listen, this is Tony Prince. I'll cut straight to the chase. I heard you were a savvy investor, shall we say? Yes, I like that. A savvy investor. I'm not such a savvy investor. I was going to open up a chain of venues, only that's all gone to shit. Again, but head over to foreclosures.mazebank.com and buy one out of foreclosure. I can open you the best nightclub in the whole state. Any of them. Seriously. And so you don't think I don't understand, where there's nightclubs, there's cash. And when there's cash, there's money that can be washed. Anyway, think about it. For the love of all that is fine in this world. Protože už jich je málo. No pozor. Už. No háčku, tak ale bacha na ten ovladač a na ty dobrý, dráty, jo? No to by kurva breptal. A zdravím lidi. Doufám, že jich tam nebude o 24 víc. Ale sásku ruším. To se nebere. Ten Tony otravuje pořád. Ať koupíš co chceš, tak on tě stejně bude furt otravovat. A u babičky. Tak snad to nějak zvládnem, no. Je to celkem na čičinu, že to musím dělat sám, no. Když někdo se mnou jako bude hrát, tak si ještě teprve to GTAčko stahuje na plejáka. No, zase loď. Abych řekl pravdu, ten Tony už mě taky štve. Jsou dvě lodě, že? Jupi a jej! Ne, do čiče! Ach jo, kdyby tady bylo tak víc lidí, co hraje, no.
Lidi, jestli někdo z vás hraje jakoby GTA 5 online na PS4, tak se klidně přidejte. Jsou takový ty nostalgický, no. Jako já jsem tady teďka na začátku a první, co si asi teďka chci koupit, jako koupil jsem ten, no. Teď mi to nejde dopustit, ten... jakoby padělatelnu dokumentu. A teď chci koupit, protože to celkem vydělává vlastně kancelář a vlastně jakoby prodávat kradený auta. A vydělává to celkem na houby jako. Dává ti to zhruba litr za 5 minut. Jako je to lepší než nic, ale musíš pro to furt čaškovat a hlavně se to blbě dělá v jednom. Takže celkem na kočičku. Jak říká Venda. Hlavně jako když si to hodí globál, no to tam teď vidíš pravo nahoře, globál signál, tak ti to jakoby označí, jako označí to tebe všem hráčům a oni pak vlastně ví, že ty tady něco děláš a můžou ti to posrat. Pokaz. Buďme slušní a zachovejme dekorum. A... teď mě asi to popravdě většina hráčů, co to hraje, tak jsou svině. No, ti hlavně. Motorky nebo auta. Protože oni už si vydělali dostatek, takže tady tohle dělat nepotřebujou. A pak to strašně rádi kazí těm ostatním. No, oni si tím vylívají komplexy, že to někdo zase dělal jim, no. Někteří lidi v GTAčku jsou hodně zvině. A člověk si nic nenadělá, no. Máš pravdu, no, ale... no, žádný ale, no, je to tak, GTAčko je hra pro silně. To je, jak bych, asi bych řekl, nejlepší hra, která tě tak naučí hodně do reálného života, protože v reálném životě jsou sami svině. A že těch sviní vidíme všude dostatek. Už se jedná prostě o nějaký na ulici nebo nebo svině ve vládě. Amerika má svoje pro a proti.
třeba na takovou Ghost Raid bych se jednou jakoby podíval rád, no, v realitě. Prostě kouknout se na tu herní verzi v reálním světě. Bylo by to celkem zajímavý. Ale zase to chceš, no. To je... Máš tam zase riziko toho, že ti tam někdo odkráduje, protože fakt jako Grow Street je dělaná podle reality a ti gangstři tam jsou i ve skutečnosti. Takže jo, podívej se tam, riskuj, že ti někdo odkráduje. Ale... Bum. Ale. Říkám, jediné, co mě na tom štve, že to musím teď dělat sám, protože vezu prostě, já to vezu úplně na stejné místo, co jsem si tak všiml. Jo, je to pár pitomých domů, ale je to prostě ta legenda z GTAčka. Grow Street proslavila spíš ta San Andreas než pětka, no. Na Grow Street to prostě všechno začínalo. Celý život, celý příběh. To jsou ale nějaký konspirační teorie, že prostě ti, co byli v San Andreasku, tak pořád se objevují v GTA 5, no. Lamar a takový tam prostě jsou. Jak kdy, no? No, o tom jsem taky slyšel, že to má být, ale... Popravdě, co jsem se díval na tu grafiku, tak mě se na ní moc nelíbí, ta grafika té šestý. Jo, je propracovanější, je to novější animace, vypadá víc reálně, ale... Já nevím, možná jsem na tuhle zastaralej, ale ta pětka mě láká víc. Stejně jako popravdě, když jsem hrál jakoby na něčem méně výkonnějším, co neutáhlo pětku a mohl jsem si vybrat mezi Vajskem a Andreaskem, tak jsem volil Vajsko, protože vlastně ta grafika tam byla trošku o něčem jiným, byla víc vykreslená. Možná mě tady lidi teď budou kamenovat, že Vajsko je starý a takový, ale prostě je to můj názor a to Vajsko se mi hrálo aj líp. No, abych řekl pravdu, já jsem si nikdy jako nějak nikdy nehrál, takže tady tohle přirovnání zrovna teda moc nechápu. To se přiznám na rovinu. Na Simiky je tady odborník Venda, ta je na pice. Takže tak, kurňa, už to se přejíždí. Jo, takhle. To máš pravdu.
Ale zase to je vždycky o člověku, prostě někomu se líbí to, někomu zas tohle, no. Člověku, co je prostě milovník trojky, tak nenacpeš čtverku a naopak. Kdo má zase rád čtverku, tak tomu je zbytečný nutit trojku. Minecraft leda tak Pocket Edition, protože nic jakoby víc tak extrémně nerozjedu. No, já jsem těžká váha. No, tím bych si nebyl tak úplně jistý. Třeba takovej vejný počítač už Minecraft nerozjede. Zeká se strašně moc. A to má Venda o hodně výkonnější počítač než já. Bohužel ty nový verze tak nefungují. LJT here. Oh, when we met online, all that time ago, I thought this one was going places. This one's got ambition. A ticho bude. Okay, invoice paid, and we have a sale. Currency's in your wallet and long john tea. Já vím, že nemáme supplies, já však je dojedu pořídit. Spíš ukrást. Kdo by to kupoval, když to může ukrást? Where is my car? I need my car, literally. Oh, nasrat. Au. No, šikovnej. Šikovnej. No, tak to vezmem po schodoch. Vy tak o 5 nechodí, tak do latrina v poschodí, ostává mi znovu po svojich. No, trošku už mi hrabe. Jedem, běžíme, šup do schodu a jedem, raz, dva. Čtyři lidi, no, to jsi překonal. Miláčku, to máš strach, že jich tam přijde dost? No. Ono stačí, když tam těch 27 lidí přijde třeba na vteřinu. Časový úsek, jak dlouho tam musí být, se nedal. Jo, a Lukáš pěkně prosím ví, co nastane. Já nevím, on to nějakým způsobem věděl. Protože na streamu je slyšet všechno, ale myslím, že jsme to neřekli. Hele, jako je to vidět, moc ti děkuju, protože jako už sem nějací lidi chodili a dívali sem. Jako chápu, že vždycky to nemusí být jako toto, jako já to nehraju proto, aby tam ti lidi přišli, já to hraju hlavně pro zábavu. Já bych si to úplně stejně zahrál, kdybych to nestreamoval, no, ale prostě člověk to... ano, hrál bych úplně stejně i s tím bouráním. Děkuju. Moje řidičské schopnosti jsou v GTAčku celkem na bodu mrazu a ještě s tím zatraceným sněhem, který tam teď přidali. Mě zajímalo, kdy ho konečně zase odstraní. Protože na tom sněhu se fakt nedá jezdit. Brzdi! Brzdy na hovno. No, když člověk není pořádný level, tak si nemůže vylepšit auto na prostě na maximum.
celkem na houby. Už mi dochází supplies, no tak... Jak myslíš ten server? Počkej, co teďka? Crazy, teď asi nevím přesně o čem mluvíš, co jsem říkal, nebo... Když tak, jestli můžeš, tak mi to prosím tě napiš, co ti myslíš tím serverem. Teď úplně tak jako netuším. A tady ty zprávy chodí celkem opožděně, takže já už nevím, co jsem říkal teďka popravdě. So, we know a security company is moving what we need. We just don't know which. Ne. To je zase tohle. A jo. Kurňa, co jaký server, jsem vůbec teďka netušil popravdě. Takový to, když máš pořádný okno a ani nevíš proč. Ach jo. Tuhle mi si popravdě řečeno ze srdce nesnáš. Lidi, jestli hodláte slyšet zábavu, tak poslouchejte nadále, protože tady u téhle mise budu kurňa klít. A nadále. Musím prohnat všechny 4 ty blbý kamiony, aby zjistil, že to je v tom posledním, který jsem ještě neotevřel. Ale mise. Motorkář letí. Kam až mě to táhne. No jasně, ale já to udělám. Ne, žádný padání nebude, na to zapomněl. Žádný bum práce. Nic takový. Tak a jdem. Jediná mise popravdě lidí, kterou ze srdce nenávidím. Fakt jakože ze srdce. Pozorně tato mise byl smrtán sata. No jasně, tak
ještě teď nabourá. A heleme se, mám sticky bomby. Super, že mám sticky bomby. Tak, výborně, teď jsem zjistil, že tady nemá nic. Kde to... Kam jede? Super. Úplně mega doufám, že to bude mít ten poslední, který je úplně na druhém konci mapy. Fakt, že jo. Fakt to doufám. No. No a vím, ale kdybych teď jel za ním, tak to bude mít ten, co bude zase na jiném konci mapy. Já vím. Ono to je podle mě i o štěstí v té hře, prostě jak to má zrovna, jaký chytný zrovna. Jaký chytný zrovna jakoby program. To bude podle mě naprogramovaný navíc variant. Au. Jo, právě jsem narazil už zase. Ne, tenhle to nemá. Super. Ne, žádný střílení. Ty taky. Kurňa. A dost. To bych nějakýho průša zavážení v životní velikosti 2 metry. Tak jako velký, tak obrovskýho. Obrovskýho průša. Abych mohla to prostě jako vzít. Co to tady žmeješ? To ty bys mě chtěla podvádět s plišákem, jo? Ne, ale tady byl plišák, co já mám dělat? Já můžu obývat možná tady jiné peřinu. Kamarádi, nemám to, když obývat nebudu. No, samozřejmě, že to má ten úplně poslední, co je tady někde v Číči. Já říkal, že to bude mít ten poslední. Já tě vnímám, jo. No jo. Teď už konečně jedu za tím posledním, takže supplies už budu mít. I když nepředpokládám, že jich bude moc, jako, takže... Asi
aspoň něco. A to já vím, že mě nikdy nepodvedla. I když. No ty seš teda miláče. Taky držáš? Jenom to je moc, než mi sere ti to. Nech se to pořád jíst. Vyvole, to bych se pohleda. Ty to vím, že v postavě bys musela být věčně nahoře. Tak mi půjč něco na bodnutí. To jsem ti tu od tebe, miláčku. Ty jsi takový malej úchyláči. No, pravda, malej ne. Nedělej tady za mě něco, co já nechci. Ale ne, ty jsi můj miláče. To. To možná, kdyby měla tu kartečku, ty vole, tak to nevím. No tak to bys mě asi poslala k šipku, jak tě tak znám. No prosím. Toto to jsou... Co to jsou? Proč mě myslím, že něco špatného? Ale já si o tobě nemyslím nic špatného, ale ještě... Když říká ten čurák z Brna, že... Pardon. Myslím, že vole, tady podvádím. A teď najednou ty tohle stavě... Ale to ty... ne, miláčku, já jenom vím, že máš rada KFTčko. Nahradili si kontakt. Já nemám ty kamarády, takže já ti potřebuju. Tak logicky. Ale mě by dali jídlo, protože když já nemůžu, tak to dělá se vlastně vyjídělalo nikde, já nevím, pokladní. No, počkej, třeba takovej... Možná. Ano, Méďa tedy. Ale ten zase nikde dlouho nevydržel, protože vyfakoval vždycky svýho šéfa. Ano, vím, že už jsem sejmul asi třetího motorkáře. Já to dělám rád. V realitě ne, v realitě bych si mu... Ne, Benga, ne! Jo, teď jsem do nich málem vrazil. Co to? He? To trošku nechápu, pánové. Ani od jednoho. Co Eliška? Nemá čo. No, ono není o to zesílit mikrák, víš, my tady máme jeden mikrofon, který mám já vlastně pod pusou a Venda tady leží kousek vedle mě. Tak Venda jde ke mně blíž, aby byla teda taky slyšet. Na porfínce, to chceš.
a voda zdarma. Tak se pojď přitulit, miláčku, ať ne, ať seš. Dobrý, přitulit se nechci, to víš, každý nemá tak přitulnou. A ona je přitulná dost, víš to. No, občas, jo. No já, ňupík. Ale rozumím tě, že jsem takový trochu buchko a chvůli jsi jako chlap, jako pořádný chlapák. Jo? Miláčku, tak to je problém. Pro chlapa je totiž nejtěžších prvních 40 let dětství. Tak já si nebudu ženskou. Alenka o tebe měla zájem a dost velký. A nebo Kamila by určitě taky jako brala. Myslím tě, nechceš vybrat nějakou, která, no já zase nechcou nikoho dobírat, jo? Jako nechceš vybrat prostě tě nějakou ženskou, která nepodvádí mě s mým rodičem a která, a ještě druhá, která není tak výbušná, řekneš jen jedno slovo. Hej, to by byla... Nechceš mě najít někoho normálnějšího, prosím? To by byla prdel, kdyby tě Kamila podvedla s tvým taťkou. Umíš si to představit? No můj tata by toho schopen nebyl, jako já to znám, já vím, no dobře, že... Tak... Já vím, že on ne... No to taky nevole. Já mám normální rodiče, na rozdíl jakože od toho... No tak... Půjdeš mi na svatbu s plyšákem, Jirko, půjdeš mi na svatbu. Já se vezmu i velkýho jednorožce. Budu s ním lítat po duze. A budeme mít kytol z duhu. Dobře, v tom případě já si vezmu kyblík KFCčka. Jaj, Lukáš, ale no tak. Fuj. Jdeme zákon. To je na starý lidi s mladou holkou. Hele, není to celkem jako toto, když se ti to stane osobně, že ti přítelkyně zahne z pomalu tatíkem v seniorským věku. 16-letá holka. No, 16-letá holka s někým, komu je přes půl jako století. No, přesně půl století teda. Já nemám tohle to nechci rozhodnout, aby nám to případně znám, jo. Je, no. Si vybírám to, co, o čem slyším. Starý dříví nejlíp hoří, no. Jako jo, no. Ty nevíš, ano. Jo, příroda, no. Já se vždycky ptám, kdo to je, protože jako víš co. Když to jde, tak to jde. No, je to ale hnusné. No tak. Každému svědčí něco jiného. Moc vrásku. Moc povyslý kůže. Moc povyslý předkošky. Moc povyslý předkošky, vole. No ty vole. Je to tak, no. Když je někdo geronto, tak je geronto, no. Ale není to pěkný moc, no, teda mně se to osobně tak přijde trošku znechucující, ale OK, co já s tím asi nedělám. No tak, jestli projde transgender, tak to bude zajímavý ještě, no. Kdo? Transgender. No. To je, že si kdokoliv může brát cokoliv. Jo. Wow, to bylo super, aby si vzala svůj postel. No neber to. Aha. To je zbožený. Aha. Jo, takže bychom měli jako registrovaný partnerství ve třech, jo? Ano. A vidíte, jak je moje přítelkyně prase? Postel. No, no. Ale ne. Jo. Vždycky taková... Ježiš, Jirko. A vždycky taková trojka, no. Jirko, já si jdem stranu. Ty, já a postel. Tak co pojedem ty, já a naše postel? We've hired one of our rivals guys to come with the supplies and do some work on the equipment. Postel si tam brát nebudu. Já bych si vzala třeba kyblík KFC a já si bych ho ale nemohla sníst, no. To bych asi sežrala svýho manžela. A to je dobré. Víte, proč Anička spadla z houpačky? Protože neměla ručičky. Ťuk, ťuk. Kdo tam? No, Anička asi ne. Ty jde dobré, jo. Jo, jo. Ach, ten černý humor.
Baví se dvě kamarádky. Včera jsem měla sex jak sprint na 100 metrů. Jako 10 vteřin a konec? Ne. 8 negrů a pistole. Ou. Oh. Uholiče. Ou. Oh. Chtěl bych to stříhnout na Bartoševou. A to je jak? Tak mašinkou. Mašinkou. Jaký je rozdíl mezi knězem a akné? Akné se neudělá na tváře 6letého dítěta. To udělá to, když mám malostný podárku. Hodí se mu jít. Ale to je fakt dobrý, jako. Víte, co mají společného? Hospodský štangas a pedofilní nekrofil? Oba mají rádi vcházenou do lásku. Čup, čup, kdo tam? Tady policie. Vaše osy nás srazilo auto. Je mrtvej, je tam ještě. No tak si otevři mobil. Jo, já si to nevím. Tam jsou všechny komentáře. Ale nevím, YouTube. YouTube, ne, one sit, YouTube one sit, tady. To je dobrý, řeknu, ne? Jak se to stane, když si vodičkář už mám ruku, budu se točit. Fakt, to je dobrý. To je mega dobrý. Ten se poved. Boko. Slumiláčko, prosím tě, ten zvuk. Má chvíli. Jo, dobrý. Já jsem ho před chvilkou jakože slyšel. Co pak? Hej, Vojto, ty nikdy nesklameš, ty máš dobrý vtipy. Miláčku, prosím, překládej do češtiny. Nechceš to... Vojto, nechceš to prosím tě přeložit, my jsme úplně debili. Napiš to prosím tě, když tak v češtině. Jakože, myslím si, jaký je rozdíl mezi Isaacem Newtonem a dítětem, myslím. Mhm. Kurňa. Já nevím, co tam to působí. Sečučím do komentářů a vrazím. Já to jedno slovo neznám. Jaký? Stab? Stabeč, no. To nevím. To nevím. A just for to that. Jo, Isaac, možná jako... Víte, proč se dává dítě do mixéru nohama dolů, abyste viděli, jak se tvář. Oh. Jo, přeložil to. Jaký je rozdíl mezi Isaacem Newtonem a dítě, jak ten, co jsem ubodal, Isaac umřel jako paní. To je hodně černý a morbidní. To je třeba to máš. No třeba. Chudá. Umře sám, opuštěnej. Sám, nemilován. Ne, nevím, to za to jedno. Já nevím, jako nechci být taková hyderská, já bych třeba... A i všem lidem, jako co mě nasrali v životě, až na jednoho, který mu přeju smrt, ty víš kolik. Ano, vím. Tak, a tu smrt mu přeju i já. Tak nepřeju nic špatného, prostě ať se dají nějak v hlavě normálně dokupy, když si to myslím, že to není možný. Třeba takový můj dva, ne. Ano, bývalý, no. Jo, spolužáci, takhle. Bych jim třeba, aby si to nekupil v hlavě a aby byl proč normální. Myslíš... Neříkej jméno, nechci to říkat. A te? No, hlavně te. No tak te... Hlavně te... Te se dokupy v hlavě nedá nikdy. Já taky to myslím, jako smrt mu nepřeju, ale ať jako... Není debil, no. To je jako nesplnitelný. Hej, jako on se chvilkama umí chovat normální, ale potom najednou se obočí jako tak totální píča. Ještě miláčku. Pardon, ale je to tak.
Hádají se tři generálové, kdo má statečnější vojiny. První zavolá vojina a říká, vojine, byla jste na ten sloup a skočte dolů na ten betonový. Vojin, ano pane, skočí rozsadáce. Druhý zavolá vojin a říká, vojine, vylezte ten sloup, skočte dolů a cestou udělejte salto. No, stejně, jo, ale nevím, čekaj, jestli to běžte na tom, co nechci vylezt. Vojin to udělá. Ten to židlují. Vojin, ano pane, skočí rozsadáce, druhý zavolá vojina. Já potřebuji aktuální výšce. Já bys to viděla celý, ne? Ano, ale ono to tady není. To hrozně je zase takovej debil, no tak já už tak nebudu mluvit. Jaj. Hej! Mini Coopere, uhni! Ano, třeba tam, hodnej tu. Tak taková večerní pohodička na streamu tady. Jo, celkem v klidu. Ani moc enemáků, pár mrtvých motorkářů. Na škole neměla rada čtení a mě tady... Miláčku, tak já se musím soustředit na cestu, já nemůžu koukat zároveň dokumenty. Jednotka ruských vojáků letí do Čečenska a velitel Mokově vojáky. Chlapy za každou čečenskou hlavu do sveté láhy vodky. A tohle přistane, rozváží se dveře, vojáci v roce se rozprchnou. No já, ale nevím ten další ten. Za několik minut se vrací a každý táhne několik hlad. Velitel je celý blbý a spocený. Kurva, hoši. To bylo jen mezi přistání v Kyjevě. Jaký je rozdíl mezi obojím a naší vládou? Žádný oboje jí je třeba vymlátit, aby komu to chcípal i hladit. Sad story, bro. A schválně, jestli víš, jak v poslanecké sněmovně najdeš tři debily. Namátkou. Kde máš peněz, prosím tě teď? 200 tisíc. Skoro. Šli děti po minovém poli a rozhazovali rukama některé i 30 metrů. No. Papírej se po mně, mě to bolí. Well, I'm gonna be... Můžu se s tebe zakonit, Prosím, vemte si ho někdo do parády, ať je normální. Prosím. Prosím. Černý humor je jako dítě z Afghánistánu. Nemá hlavu ani patu. Akože ano. Jirko, ale to je fakt hrozně, já bych teoreticky fakt... mohl jít i do té Friends Office. Mě teď tak napadá. Ano, cítíš ze mě to, cítíš ze mě ble ble ble, no, jak se to jmenuje. Byl jednou jeden na to, se po třech měsících dostal vztah. Prosím tě, stáň. Nebo sedí takhle
Počkej, já bych to nespletl, sedí. Pedofil, zoofil, nekrofil, vrah a milovník adrenalinových sportů v jedné celé. Zoofil říká, chtělo by to kočku. Pedofil, spíš koťátko. Nekrofil, mrtvý, vrah, já bych jí zabil. A milovník adrenalinových sportů? Miau. No chápu, že to by se to nelíbí, miláčku. Ty nejsi na takový druh humoru, hold. No. Tak, to mám dělat. Ne, ale znám ho, takže ha, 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 ha. No jo, já neznám moc dobrých vtipů, no. Většinu dobrých, co znám, tak tady vypovídal ty, hele. Já bych mohl normálně na YouTube tady z těch komentářů tvojich, prosím tě, natočit video ve vtipama, ne? Jak dělá steak? Ještě na kopírku. Nebo jinak řečeno hashtag na tady. No TV Snickers, ne? Ne, Spitz. Hej. Jo, jako ta řeka v podsvětí, jo? Ne, Spitz, jakože myslím ty kečupky. Kečupky. Hej, bylo by super, kdyby nás ale sponzorovali potom. Protože TV Snickers, dávno mrtvá skupina. Jen já... Počkej, jak to je? To neznám tu parodii. Jirko? Miláčku, čtě. A co já s ním mám sakra dělat? Miláčku, co to znamená to intimidate? Intimidate. Baví se dvě holčičky ve školce, tak jim povídá. Můj táta má velikýho ptáčka. A druhá na to. Můj táta ho má malýho, ale stejně to bolí. Já jsem chtěl něco udělat, kurník.
Nevíš, měla... Jo, už vím, co jsem chtěl udělat. Já jsem chtěl zkusit zaletět sem. Něco pro... Elon. Učitel. Zítra píšem test a omlouvá... Jakože omlouvá jen smrt. Žák. Ale já mám dneska rande, co když budu sexuálně k smrti vyčerpán? Učitel. Tak budeš psát druhou rukou. Dobrý. Přišli ty o tom zítra. Byl tam nějaký další. Jo, vlastně. Nekvalitní horolezecká výbava má dvě velké výhody. Za prvý je levná, za druhé vydrží do konce života. U doktora. Dobrý den, vy jste tu s tou rakovinou? Ale kde pak? Manželku jsem nechal doma. Oh, to je zlý. Hej, mami, proč děda tak kličkuje? Drž hubu a nabíjej. Potkal jsem v parku překrásnou dívku. Přeskočila jiskra, padla mi k nohám a hned jsme se pomilovali. Zbožňuju svůj nový paralyzér. Počkej, jdem čistý dopsy. Chlapec, řekli mi o té havárii, dívka. O jaké havárii, chlapec? Chceš mi snad říct, že jsi se s takovým ksichtem už narodila? Oh, fuj. Hrasný. To je... Já nechci umřít, být stále mlád. Víte, co dělá malomocný, když se mu někdo líbí, hází po něm očka. Pacient. Pane doktore, už přišly ty mé výsledky. Umírám z vědavostí, doktor. Nejen z vědavostí. Oh my god! Letí manželka na smrtel... Leží manželka na smrtelné posteli. Manžel u ní, doktor vypisuje úmrtní list. Kolik je manželce let? 45. Žena se z posledních... Musím to přijít na posteli. Nic se neukazuje! Možná to nenapsal celý a napíše to v další zprávě. Shit, life is good, man. I'm dropping. Okay, like, whoa, whoa. Unbelievable. Ah, to by mohlo být v podzemí, tam. Co řekne traktorista, když hledá svůj traktor? Ne. Kde mám traktor? Tak blbý až dobrý. Až je to vtipný. Ano. Jak říká kanibal autobusu? Adventní kalendář. Počkej ten omřitu.
proč chodí sebevražední atentátníci před smrtí plastickému chirurgovi? Myslí si, že umí nejlépe zmaskat plastickou trhavinu. Wow. Zlato, vždyť ty nejsi bez tlustá. No tak, beru vzhůru. Ne tuhle, tu druhou. Oh. Potkají se dva doktoři na hřbitově. Ale co pak, pane kolego, také děláte inventuru? Inventuru. Víš co? Jo. Inventuru, prostě. Už to chápu. Ne, žádný kill me. Matuška, není mezi cestujícími lékař. Jeden z cestujících postojí až do pilotní kabiny. Za chvíli vyjde a ptá se, není mezi... Nevím, jestli tam na přešlapku je, ale to není mezi vámi pilot, nejspíš. Jo. Jsem mrtvej! Jupi! Přijde Hitler do pekárny a říká, vezmu si půlku Šumavy. Au. Víte, co se stane z Roma, když ho přejede parní válec? CD Rom. Víte, jak naštvete vegetariána a strčíte ho do masového hrobu. Jo. Jaký je rozdíl mezi gynekologem a zmrzlinářem? Žádnej. Oba se smí jenom dívat, ale nesmí si líznout. Oh. Oh shit. Aby nemohl být gynekolog. Tak takhle jo. Hitler, dneska jsem svačil ráno nad bitevní mapou a víte, co se stalo? Podrobil jsem Československo. Podrobil jsem si Československo. Tak to není ona. Kurňa, já chci ten nějaký ten. Víte, jak vypadá fotka somálských kulturistů? Čárovej kód. Dá. Mami, hoří stromeček. Já říká se hoří, ale svítí. Mami, už svítí i závěsy. No, konečně jsem to našel. Malý mamut se ptá maminky. Mami, co bude po smrti? Mama mamutí, co říká? Končíme v muzeu. Je to červené a mělo to číste. To přeci víte, to je v ošipém hlavě. Kostřička ve skříni, co to je? Počkej. Jo, kostřička ve skříni, co to je? Vítěz loňské hry na schovávanou. Tak to jsem nezvládl. Lís. Ale tady je moje garáž. Běží Viagra po hřbitově a křičí, vstávejte čuráci. Je ale dobrá.
víš, proč je v Číně hodně lidí? Protože tam mají špatný kondomy. Oh. Rocket launcher. Jaký je rozdíl mezi černochem a pneumatikou? Pneumatika začne repovat, když na ní dáš řetěz. Jirko, víš, jaký je rozdíl mezi... Kurva, co to bylo? Jo, to byl mezi cigánem a kýblem hoven. Ne. Kýbl. Já myslel, že kýbl nežádá o podporu. To je celkem nechutný. Jdu domů z práce a tam vidím mojeho nejlepšího přítele, jak to dělá moje ženě do zadku a tak říkám, Azore, sedni. Miki, sedni. To je hrozný. Miláčku, Miki, sedni. Buď ticho, Jiří. Nemám rád těch komentářů. Já chci svoje auto. Kontakt. Mechanik. 4000 mám za něco. Víte, jaký je rozdíl mezi motorovou pilou a autolaďákem? Žádnej, chvilka nepozornosti. A máš, máš prst prdeli. Lester. Kde mám auto? Ach jo. Černý humor je dobrý. Je. Yeah. Tak jdeme zkusit udělat toho Lamara, i když je to kurně těžká mise. Tak on to kašle teď. Tak já ho musím udělat. Čím víc těch misí udělám, tím to bude lepší. My se prosíme, ona jako dělal bych, ale ono jako... Je dobrý, na ten milion, co potřebuju, by mi stačilo 10, jako 40 misí, ale... Dělat 4, to furt dokola mi to nebaví. Jirko, já vím, že tady dám moc musel než ty, ale to nevadí. Nevadí. Říkám manžel své choti. Jestli mi ho nevykouříš, vypadají ti všechny zuby. Prosím tě, jak to? Rozbil dostaneš, ti držku. Dostaneš do držky. Ten znám. Můžu? Miláčku, na komentáře jsme si žádnou sázku nedali. Víš, jaký je rozdíl mezi židem a sněhulákem? Už chápu. Přijde holčička k mamince v pláči a říká, mami, jsem ošklivá, říkal jsem ti 100krát, ať mi tak neříkáš na veřejnosti. Jo, ten je nepěknej. Miláčku, easy. From selection known. Micro SMG, purge all armor. Confirm set.
Confirm setting. Tak, joink. A jeden, pánové. Jo, je to na easy, tak se to opovažte posrat. Víš, proč je tvojí holce při sexu zima? Protože leží pod nulou. Aha, to není pěkný. Ale je to vtip. Miláčku, přikryješ mě, prosím tě? Já. Je celkem zima to. Kosa, vosa. Dále. Co? Míno, běž. Odejdi. Kočko. Jedu si pro tátu do města. Proč? OK, OK. Netuším. Já neřídím, pánové, řiďte někdo jiný. A jo, oni jsou tady všichni. A to byl útok na mou osobu, nebo co? Díky, bych vás zima. Ne, já si dělám srandu. Druhej, protože jsi takovej loser, že bys to nevyhrál. Kdo? Včera se mnou... Ne, počkej. Jako rili, pánové, přestaňte to ničit. Včera se mnou rozešla přítelkyně. Don't destroy it. Ukradl se mi invalidní vozík a hádejte, kdo se připlazil. Takovej ten pocit, když hrajete misi s několika kidama. Když ti tam střílí rakej tlama a poserou tím celou misi. No, no, don't destroy! Doktor povídá Frantovi. Franto, mám pro tebe špatnou zprávu. Franta, jakou? Doktor, musíš přestat masturbovat. Franta, proč? Doktor, protože s tebou mluvím. Okay.
kde jsi vzal tu machine gunu? Je to fakt? Prosím, nezabíjej mě. Náš výdek, ten byl nejlepší. Jo. Hej, už prvním skoro hodně aspoň hodiny. To je, jak ti chutnala pizza od páje. Jo, dáš mi trošku lotnu, tak si nejistím. Já to nemůžu, já se soustředím na hru. Koncentračního tábora a ptá se chlapce. Chlapečku, kolik ti je let? No, bude mi 14. Nebude. Ne, nebude. Nebude. Víte, proč má smrtka kosu? Neudělala papíry na kombajn. To je dobrý nápad, motorka, kamarádi. A jedem. Kiki, do you love me? I'm riding. Oh yeah! Bitches. No tak o co se snažím, ty prcku? Vy jste u něj, tak ho zabijte. Neboj, Miláš, udělám 3 hodinový stream a pak se to bude věnovat. Mohli bych ne. A končíme se, ten stream má, pak to ukončíme. To už bude chvilka. Souhlas? Nejme. Měl jsem v plánu vydělat dneska ten milion, ale to asi nehrozí. Lidi, sdělejte to, ať přijde co nejvíc lidí. A tady je trošku zábavy. Tipu tady máme dost. Proto nám to jde zabíjet tak lehce, takže je to na easy. There he is. Put that phone on.
Jedem, ani nemusíte vylízat z auta, pánové, už byl dávno mrtvej. Šup! Jedu, dělám, neflákám se. Vlestám. Pojď zpátky, ty sráde malé. No, ok, go. Miláš, když se něčím lehčalo za prkem? Sorry. Idioti.
8 minut, pánové, víte o tom? Jedna. Jeďte, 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 nečekejte na mě. Ne. Miláčku, ty se na ten stream díváš, nebo? Ne. Aha. Ach jo. Jo, takhle to je, když hrajete s prckama, no. Samý drobci. Co? Fuck off! Který kokot to lívnul? Udělám jednu misi, prosím. Jednu, dvě mise, prosím, já na ukončím to. Jo? Co? Utáhný. Kolik je hodin? 10:11. Oh. Miláčku, chtěli jsme stáhnout nějaký ten filmek. Hm? Tak čekám od tebe, musím to spolu vybrat. Tak tu rebelku třeba, ne? Nevím. Jo, stáhni ju. Ach jo. Proč nemůžu dostat do týmu nějaký dospělejší? Ty kreténe. Jako ty děcka jsou v tvojem mentálním věku, tak já nevím, co ty si říkáš. Ha, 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 jak vtipné, miláčku. Vtipné, jak prášky na blití. Cože? Ale nic. Cože? Taky si můžu zavtipkovat, ne? Co říkám? Vtipné, jak prášky na blití, ale to se říká něco jiného, pardon. To říká všechno jak prášky v létě. Jsem trošku pomíchal dvě takový pečky. Ono se říká příjemná jak prášky na blití a vtipná jak sáňky v létě. Hm?
ty do mě začala rejpat? Tak se nejde. Au. Tak dáme poslední jednu dvě mise a pro dnešek budeme končit. Záznam samozřejmě na YouTube bude a další streamy se budou taky podnikat, takže jestli se vám dnešek líbil, tak hoďte odběr a zvoneček, ať vám neuteče další stream. Tak normál. Normál. A confirm setting. Tak šup další. Přihlašte se. Open. Škoda, že není Vojta. Proč? Nemůžem to říct. Nevím, kdo to je. Stahuješ? Figulka. Kurva. Tak Samuel? Samé? Tak šup, join. Jeden. Druhý. No, dělej, třetí, přihlaš se. Šup a jdem. Run, bitches. Sasagio. Jsi taky Sasagio. Co? Ani, dobrý. Kde jsou ti ostatní? Jako rily, pánové? Děláte si prdel? Ano, spáchal jsem suicide, protože jsem tam zůstal jedinej. Proč jste to lívli? Tak tady aspoň způsobím pořádnou pasaku. Ach jo. Proč no? Jak by se ty lidi o nich pekáři v prdeli? Taková anální sonda, vole. Hej, ale ta je mega spálená. Dívej, miláčku. Trošku přiškvařené. Posun a tak si doma. No tak já bych to z mise viděl na takový tropení všemožných číčovin. A heleme se, tady si přiškvaříme trošičku sanitáky. Přiškvaříme tě trošku, kamaráde. Tebe taky. Oh. Sorry guys.
Tak také. Někam mě za ten sanitář. Hledám nějaký lidi, kteří bych mohl usmažit. Jak asi chutná smažený člověk. Ne, jenom vtip. Ahoj. Pekáčky. Přišel zrovna včas, zrovna děláme špekáčky. I když takový trošičku netradiční špekáčky. Někdo by mohl říct i lehce morbidní špekáčky. Jo, jo, to je online, normálně. Hraješ taky, nebo? Říkal jsem tady už na začátku streamu, bylo by super, kdyby se někdo přidal třeba zítra, nebo spíš teďka až jakoby příští týden, protože teďka nebudu vlastně jakoby až do někdy do pátku online. Bylo super, kdyby se někdo přidal, protože sám hrát, jakoby, mise, je to celkem na nic. A ty to hraješ na PS-ku nebo na kompu? Mám jenom 4 rakety. Neutíkej. Au. Ups. Tak to je škoda, to si asi nezahrajeme, hele, já to hraju na PS-ku. Takže to asi jaksi neskloubíme. Ale škoda teda, no. Jako kdybys znal někoho, kdo to hraje na PS-ku, tak bude i když tak vědět, protože jako já to zatím hraju takhle sám a rád bych třeba měl někoho jakoby v crew, no. Dík. Jaj. Kde to je, kurva? Eh,
prosím tě, teď mám v okno. Kdo ty seš? Úplně fakt jako teďka v okno jak prase. Tak si podáme trošku. Jo, Martin! Pána Boha! No, na praxe, hele, já ne, no, na praxe, ano, ano, těším se na praxe, ano. No, Venda tady leží vedle mě a čte si ty komentáře se mnou. Pořádně, miláčku, pozdrav. Ahoj. No jo, to je teda přítel, on přijde ke mně a místo toho, aby se věnoval mně, tak se věnuje pésku. Ne, toho, to není pravda. Ale je to pravda. To není pravda. Jo, když jsi tady, tak vystrávíš čas od tím pésku než se mnou. Sranda. No, to bych prosil srandu. Kdyby jsi šel na hák, to je něco jiného. To jsem má klistým, nebo co? Můžeš. Ne, díky. Zase bych se nezlobil. Ne, máš si. Asi jo. Říkám ti, že mě blbě. Miláčku, nemusíš tady dávat zdravotní anamnézu do streamu. To... Tak pardon. No, tak já to... Podle Google umírám. Ježišmária. Podle... Google je debil. Dokupej doktoru zadarmo, kterýho... máš hned spolupce. Podle Google, když jenom zakašleš, tak umíráš. Jo, ruka už celkem dobrý. Jinak bych si asi moc nezahrál, no jednou rukou se hraje blbě. Noha ta se teda hojila díl jako, ale... Noha ta to jakž tak přežila, jako ruka ta to jakž tak zvládla rychle, no. Se opovažně srazit. Oh yeah. Netrup! A proto. Mě z tebe bolela hlava. Oh fuck! Oh god! On běží si to prdě. A takhle, tohle je způsob, jak naučit tlustý lidi běhat. A pak je to zase odnaučit. Time remaining. Jesus. Jesus. Kurva drát. Tak jdeme na to. Jdeme na to zlato. Co jak vyleze? Počkej, teď nevím, jak to myslíš, jako jak vylezl. Jesus Christ! Já ho střelil do ruky. What the... Aha. What the fuck? Prostě zdrhaj, no. No, jako ty bys nezdrhnul, kdyby po tobě, na tebe někdo vytasil před autem kvér? No nazdar, radíme.
Vypadni. Tak, kdy už se zbavím těch gum. Ten zvuk je hrozný. Jo, bohužel to hraju solo, protože to nemá se mnou kdo hrát, nikdo nemá na PS-ko. A ty vlastně máš, nebo nemáš? GTA 5. Kde je moje auto? A, ah, tady. Jo, ty máš Xbox, no tak... Nevím, jestli jde hrát jakoby Xbox s PS-kem. Tím si nejsem jistý. Já si můžu do gumy střet. Nejde napojit, no škoda. Tak já si já pak budu hrát s tím, s Davem, no. Protože on má PS-ko. Já čekám, až mi skončí miláčku ta mise a pak to ukončíme boj. To nemá to cenu za to. No to má. Nechci. Jiří hraje, já se nevím, půjdu spát a nic. To je asi jediný, co je nevýhoda, no. Večer nejde nic dělat, takže to co... Proč? V té večer už se nic nedá dělat. Můžem něco dělat. Tak si udělám trošku tuning auta. Ještě čelní sklo si chci trošičku poladit, než mi vyprší čas. Tak, mission failed, samozřejmě. Ještě tak mít počítač, který by mi to rozjel, Martine. My jsme taky dobrá trojka. A Radim to hraje na Xboxu, já to tady hraju na PS-ku a ty to hraješ na počítači. Jirko, já se můžu dokoukat svůj filmeček. No, tak já to rychle ukončím. Klid? No nic, pánové, už tady streamujeme celkem dlouho. Ježiš, ještě mám 14 minut, klid. Já si ještě dojde svoje věci. A mám ještě nějaký čas. No tak ještě si trošičku poblumneme v tom onlineu bez mise, někoho tam postřílíme, přivoláme na sebe pár policajtů a... Pánové, už se vám někdy stalo, že by vás strašně vysírala jedna zpěvácká hvězda? A měli jste takovou chuť ju nejradši zabít a zahrabat 100 000 km pod zem? No super, Radime, tak si zahraješ s náma. Ne. já mám vlastně ne, teďka... Ne, neříkej jméno, ale... Co? Jméno, ale jo. A ne. Dobrý. Já mám teďka koupenou jakoby motorkářský klub, mám tam padělatelnu vlastně dokumentu, takže tam to něco háže, ale je blbý to dělat všecko sám. A teďka momentálně jakoby šetřím na, no jak se to jmenuje. Prostě na kancelář. Abych mohl vlastně jakoby rozjet trošičku výnosnější obchod a to je prodej aut. To je jeden z nejvýnosnějších obchodů v GTAčku, co jsem tak četl. Jo, COčko, ano.
Hele, nějaký, teďka ne dlouhou dobu, jako teďka mám měl jsem nějaký videa naházený na Twitchi, ale tam mi jakože moc lidi nechodili, takže jsem to přesunul tady na YouTube. Tady je to jakoby lepší s těma lidma. No tak samozřejmě, že si musíš koupit Warhouse, ale když už máš to COčko, tak ti to háže nějaký bonusy. Nejlepší by bylo, kdyby to právě, že aby se to rozdělilo mezi ty lidi, že by vlastně jedno měl jeden hráč, druhý hráč a vlastně takhle by se to rozdělilo. Ať jeden hráč nemusí kupovat všecko. Pánové, dneska dáme tak 3 hodinky a potom to ukončíme a můžete přijít zase třeba, hoďte si tam odběr ke mně na kanál a ať víte, kdy budu příště natáčet. Já to sice hážu na YouTube a teda na YouTube, na Facebook a na Instagram to dávám, kdy budu natáčet, ale ať tam ten odběr máte, ať víte. Super, Radime, rychlík. No a my bychom se mohli někdy v týdnu potkat, někam zajít a pokecat. S Martinem se uvidíme ve škole, takže to je chill. Tady teď krásně utrácím veškerou munici, co mám. No hele, Martine, já se tady v tomhle ještě tak moc neorientuju. Já jsem to začal hrát teďka nedávno, jo? Já nejsem žádný teďka nějak extrémně velký rank. Já mám nějaký rank, ježišmarja. Tady to není vidět, ale no, něco jak říká Venda, něco kolem té 40, ale tady to všecko, co jako vím, tak vím hlavně z netu, protože člověk nemůže vědět všecko. A říkám, jsem tady v tomhle ještě nováček. Money and services. Deposit, asi to hodím všecko na účet. No, výborně, yes. Ano, miláčku. Za chvilku, já teďka nechci dávat z ucha. Dej mi 8 minutek. Musím to vyndat z ucha. No, ku podivu máš pravdu. Už stahuješ ten filmík? Ne, tohle ne. To, co máš na tom YouTube. Kdy pojedeš doš... No hele, můžeme se potkat třeba i po škole, ty večer třeba nebejváš doma. Počkej, co bys chtěl založit znova? Teď trošku asi netuším. To je pravda, aspoň se trošičku naučím, jak v tom GTAčku postupovat, no. Freeword.cz teďka nevím, co máš na mysli, jestli založíme znova.
No tak v pátek já stejně večer už jakoby nebudu v Brně, protože to budu už jakoby v Olmiku. Takže v pátek bychom se stejně ani potkat nemohli. Jak si uvidíte, jak to bouchne. Miláčku, ven, to je na tebe. Freeword.cz navrh. Halo. To je na tebe, tak se podívej tam. Někdo ti tam píše. Ježiši Maria. Hej. Freeword, to je úplně... Tak, snad jste to hráli na počítači nebo jak? No, v pondělí mám do nějakých 12.35, hele. Jak říkám, v pondělí mám do 12.35 školu. Jak ty máš pondělí? Hej, jako celkem randál těch nábojů mám na brokovnicu. Jak to pí kdo? Aha, topí kdo? Já jsem topil před nějakou dobou, tak ale mohl bych jít skočit znova. Já za chvilku budu Luky končit ten stream, tak když tak půjdu zatopit hned. No super, radíme, tak... No tak mi když tak napíšeš, kolik jakoby přijíždíš domů a já tě třeba počkám u autobusu. A někam vyrazíme. A kdy vlastně budeš mít tu PS, to PSko? Jo... Nasrad, Bengálové... Ups. Kdy budeš mít to, jakoby kdy budeš mít to PSko? Teda, nebo hlavně kolikátku? Abys to vůbec rozjel to GTAčko. No super. Tak jestli budeš mít PS4, tak se domluvíme ještě s Hajkem. S tím, ten už si to teda koupil a už si to instaluje dneska, takže s Hajkem už něco budeme mít nejspíš rozjetýho, když si to koupíš. A žádný ty vaše kočkomyší války, nebo jak se to říká. GTAčku budete tahat za jeden pro vás a nebude se zabíjet, to si pohlídám. Jeden jak druhej. I když mě David teď neslyší, tak mu to vzkážu. No super, takže my se potkáme v
pondělí. Luky, zatopit půdu. Martine, my se taky uvidíme v pondělí vlastně ve škole. No a pánové, já se asi tady s vámi teďka rozloučím. Ukončíme to tady a... To můžeš jen zatopit, ne? To můžeš jen zatopit, ne? Ne, já už to chci ukončit. Už to mi čas na tebe. No, jenom, jenom to čas, ale... A... Další stream nejspíš bude... Viděl bych to něco jakoby v druhé půlce týdne. Někdy čtvrtek, pátek nebo tak nějak. Možná i sobota. Tak jo, pánové. Já se loučím. Hej, máš pravdu, do hejstu nám bude scházet furt jeden, tak... Kluci možná ještě někoho budou mít. Tak... Loučím se se všema a mějte se. Čauky mňauky. Ne, zarec.